a ta známka bude nižší asi. Ale hodně se chybovalo v kvalifikaci, hodně se může chybovat i v tomto finále a už jsme to konec konců viděli. Selezněvová jenom 14,5 bodu je aktuálně poslední. Ale ještě nás čeká další pětice sestav, čtveřice sestav. Teď Janika Vartlánová z Ukrajiny. Janika Vartlánová nemá úplně tu ideální techniku práce s náčiním, stuha to odhalí, nemá tak krásné linie, které by měla mít, ale vypadalo to, že to přece jenom nějak udrží až do konce, až jí těsně před koncem stuha opravdu spadla a za ty drobné chyby vytrestala na závěr. Je pravda, že chyba v závěru byla opravdu škoda, protože už byla těsně před koncem a ta sestava nebyla vůbec špatná, bylo tam vidět dost dobře provedených obtížnostních prvků, rovnováhy s kresbou, které se jí povedly,